Nazdar lidi, tady je Andy a já vás vítám u mého děkovného videa k 1000 odběratelům na mém herním channelu. Je to neuvěřitelné, společně jsme překonali již 1000 odběratelů, což je velká armáda. Je to Andyho armáda, přes 1000 lidí, já jsem vám za to neuvěřitelně vděčný. I přesto, že vydávám videa jen tak, když je čas, nebo když je nálada, i přesto jsme zvládli nabrat 1000 lidí, což je opravdu neuvěřitelné. A jako odměnu jsem si pro vás připravil takovou malou soutěž o hru Magica. A jediné, co musíte udělat, je napsat pod toto video komentář, jakou hru byste chtěli, abych natočil v budoucnu. Prosím, nepište hry typu Dota, LOL a podobné hry, o kterých tak nějak je všeobecně známý, že lidi chtějí, aby byly točený. Spíš nějakou neznámou nebo starou hru. A přesně za týden náhodným generátorem vyberu jednoho z vás a spolu si tu Magicu třeba zahrajeme. Na tento kanál bylo keců až, doufám, že se vám tady ten speciál líbil, pokud ano, dejte like a hlavně nezapomeňte komentovat, ať můžete vyhrát hru Magica. Sdílejte tady toto video, ať mám ve své armádě mnohem víc lidí a Andy končí. Čau!